Proč jsi nepřijel? Čekala jsem tě už od pátku. To bylo tak důležitý. Ale ne. Ne, já se nezlobím. A příští týden přijedeš? Proč ne? Aha. A zavoláš ještě? Haló? Haló, Pavle. No, ale teď si tu má. Kolmana si neviděl. Co je, bo? Co pak ho hlídám, nebo co? Není tu Kolman. Kolmana jste neviděli. Tam není soudružka. Tak jo, nešpadej. Podívej se do klubovny a na záchody. Dobře. Neviděli jste Kolmana? Ne. Kolik jste přijeli? Asi v 7. A to už na pokoji nebyl? Mhm. Vykašlete se na něj. Vemte si radši bonbon. Nikde není soudružka. Ahoj. Ahoj. Tak co?
Makáš, makáš? Vidíš, ne. To bylo v sobotu. Jako v sobotu? Byla jsi doma? Ne. Nuda, co? Můžu. Co nesnáším, jsou somráci. Já je taky nemůžu ani cítit. Kafe náhodou nemáš? Ne. Ale já bych si dal. Za tři kačky ti jedno malý, slabý, bez cukru. Daruju. Vyděračko. Hodím si věci nahoru a pak se vrátím, jo? Jinak nic novýho? Zase mi zdrhnul Kolman. Když s tebou mluvím. Kde jsi byl? Venku. Kde venku? Ve městě. V jaký jsi byl hospodě? Nebyl jsem v žádný hospodě. Nelži, táhne to z tebe jako ze sudu. Dala jsem si na nádraží jen jedno pivo. Po jednom pivu bys nevypadal takhle. Opravdu jsem měl jenom jedno pivo. Na tebe mám zavolat esenbáky, aby ti dali dýchnout. Tak v jaký jsi byl hospodě? Nebyl jsem v žádný hospodě. Proč lžeš? Nelžu. Podívej se, blbce z nás dělat nebudeš! Já už na to vážně nemám nervy. Můžu si ho vzít nahoru? Koupil jsem si bombony a chodil jsem kolem krámu. Potom jsem šel na nádraží a sednul jsem si tam na lavičku. Díval jsem se na vlaky. Ale proč jsi utek? Přece víš, že bez dovolení nesmíš odejít. Ptám se tě, protože mě to zajímá. Zajímá mě, proč jsi utek. Pořád musím myslet na mámu a na tátu. Na to, že oni jsou doma a já jsem tady. Karkulka! Tak kde pak se splákal, prcku? Byl jsi za holkama? Nic jsem neslyšel, mladej. Kde kamarád se tě ptal, kde jsi byl? Kamarád se tě... Ty nemíš mluvit? Byl jsem venku. Špatně! Byl jsem venku, pane. A vidíš, že to jde. Zašel jsi si na pivíčko. Ty nemíš mluvit? Ano, pane. A kamarádům si přinesl co? Nic, pane. No, ale to je chyba. To je veliká chyba. Tak příště, ať se to neopakuje. Ano, pane. Celou větou. Příště už se to nebude opakovat. Pane! Příště už se to nebude opakovat, pane. Každému vám, pane, donesu lahvinku. Každému vám, pane, donesu lahvinku. Správně. Vidíš, vidíš. Pane, dojde mi pro čaj. Máme jízeň. Je
Jestli chceš, tak ti ho zavolám. Nechci. A proč ne? Nezajímá mě to. Prosím tě, seš snad jeho vychovatelka. Podle tebe je normální, když ti 15-letý kluk vykládá o tom, že se mu stejská po mámě? Dělá si z tebe blázny. Ale... Znám ho líp než ty. Kdyby si chtěl vymýšlet, tak mi nebude vykládat tohle. Nevěřím mu ani slovo. Ale to bys měla. Věřit takovýmu hajzlovi. To možná je úplně jiný, než si myslíš. Prosím tě, nebuď směšnej. Jireno třeba potřebuje pomoct. Já mám taky problémy. A kdo pomůže mně? Ve finále mi dala ještě na pivo a odvezla mě autíkem máš kvůli. Ale no, to je ještě na rumu. Kolik mi byla hodno? 25. Jo, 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 Cestám na něj nepočúral. Čole, prdý, neboj. Pousme. A, já mám dvě. A zasni. Já, koukej zasnou. Dobrý jutro. Vzkazuje vám líbal soudu řediteli, že ta porada už je v 8 u něho. A taky máte volat na KNV. Dobře. Kvůli tomu Suchánkovi. Jo, a venku na vás čeká nějaký učeň. Co chce? Říkal, že s vámi chce mluvit. Říkala jsem mu, že teď po ránu na něho nebudete mít čas, ale nenechal se odbít. Už tu čeká půl hodiny. Mám mu zavolat? Tak ho zavolejte. Tak to by se u nás nelíbí. Podívej, Libore, učební smlouva to je určitý právní závazek mezi tebou a podnikem, ze kterého jak pro tebe, tak pro podnik vyplývají určitá práva, ale samozřejmě také povinnosti. A o zrušení téhle smlouvy nemůžeme rozhodovat jenom my dva. K tomu se musí vyjádřit víc lidí. A taky tvoji rodiče. Děkuji. Co ti tomu říkají? Asi se jim to taky moc nelíbí, co? Ale nediv se jim. Oni to s tebou myslí dobře. Zrovna tak jako já, nebo tvůj mistr, vychovatel, učitel. Všichni chceme, aby ses vyučil. Abys měl nějaké vzdělání. Proč chceš tak najednou jít pryč? Chci se vrátit domů. A co budeš dělat doma? Jako táta. A co dělá tatínek? U konu. A to by se ti líbilo? Líbilo. A dělat u stroje, vyučit se řemeslo, to tě nebaví?
Ani škola ne? Měl bys si to ještě rozmyslet. Já už jsem si to rozmyslel. Oni kvůli tomu naši přijedou. A řekněte jim, a s nima budete mluvit, že se chci vrátit domů. Řeknete jim to? Promluvím s nimi. Ale děláš chybu, Libore. Neboj se. Jak se to vyřeší? Děkuju. Přišel až někdy kolem 9. jako minule. Já už to s ním Míro vážně přestává bavit. Víte to pořád dokola. Poznámky, dopisy domů, ředitelský důtky. A na co? Veď to na mě, tak ho vyrazím a bude pokoj. Nějaký pohovory s rodiči nebo dvojky schování, to je stejně všechno k ničemu. Ty jako vedoucí bys tohle měl zařídit. Máš tady někde ty jeho papíry? Odešel bez dovolení, odejel domů, aniž něco oznámil. Vychovateli bez dovolení se vzdálil z domova mládeže. Za co má to podmínečné vyloučení? Za ty prázdniny, co si udělal v lednu. Aha. No, tak ho vyhodíme, ne? Co tady s ním? Nakonec je to fakt. Podmínku má, takže jsme krytý, ne? To vždycky zdůvodníme. Napiš mi to na papír, já to s ředitelem projednám hned. Jo, na 5 minut to máš na stole. To prostě rád dodej líp. A co ten polštář? To mám dělat já? Nebo jak? To teda odflák dneska. Co koš? Ten se vynášet nebude. Koš? Dělej. Že se na něj nevykašleš. Ty to chceš dělat místo něho? Zbláznil jste se? No vůbec ne. Vyhodit kluka, jak vás to vůbec mohlo napadnout? No říkal jste přece, že chce jít sám, ne? To, co chce on, to pro mě vůbec není rozhodující. Aha, takže ho tu budeme držet násilím. Násilím určitě ne. Přesvědčíme ho. Já ho přesvědčovat nebudu. To za vás udělají jiní. Jestli jeho vyloučení neschválíte teď, dám ten návrh odhlasovat na pedagogické radě. Víte, co by se mnou udělal náměstek, kdybych za ním s tímhletím přišel? Vyrazil by se mnou dveře. A proč si necháte náměstka do těchto věcí mluvit? Je to můj nadřízený. No tak mu to vysvětlíte. Co je náměstkovi do našich problémů? Ten vidí především zájem fabriky. A fabrika potřebuje každého zdravého člověka. I kdyby to byl sebevětší lempl, že? Tenhle ten kluk je pro fabriku stejně perspektivní jako každý jiný. A to, že nám rozvrací kolektiv, kazí morálku, to nikoho nezajímá. Že? Někoho vyhodit, to vůbec není řešení. Umění je udržet ho tady a vychovat z něj pořádného člověka. Každý z nás čas od času musel zatnout zuby a porvat se sám se sebou. Tohle se především oni musí naučit. Já považuji jeho vyloučení za principiální otázku. Měl podmínky? Měl. Potom se dopustil dalšího přestupku, tak musí jít bez řečí. My musíme být v otázkách kázně a disciplíny jednotní. My těm klukům musíme dokázat, že je nutné respektovat řád, zákony vůbec. Jestli považujete za nutné nějaký trest udělit, prosím, já vám v tom samozřejmě bránit nebudu.
Ale ten kluk tady zůstane a vy uděláte všechno pro to, aby se u nás doučil. Kolman! Sežijte mi Kolmana, pošlete mi ho do kanceláře, ale pojď, pojď! Dřív než odejde do školy. Ale soudruž řídí tam říkal... Říkal to, co říkám já. Slíbil mi to. Nepustí tě odtud, kdyby si se stavěl na hlavu. Zůstaneš tady a budeš zařezávat jako všichni ostatní. Když si soudruh ředitel přeje, aby ses doučil, tak tě doučíme. Ještě k tomu včerejšku, já nechci, aby se něco podobného opakovalo. Jinak by si zažil vojnu, jakou si v životě nezažil. To znamená ode dneška do odvolání, zákaz televize, vycházek, ze školy rovnou domů. Hlásím se soudružce vychovatelce Semí. Semí? No k dispozici. Jasný? Jasný! Ano. No nepustí ho, postavil si hlavu, je jako beran. Nejsou lidi, co? Nakonec co jinýho si mohl čekat? Na nás chce dělat výsledky, na nás chce výchovu a přitom ne na ani prstem, aby nám pomohl. No nechce mít problémy, chce to někde v klidu doklepat za větrem do penze. Rozčuluješ, třeba má k tomu své důvody. Prosím tě, důvody, no důvody, bojí se náměstka, to jsou celý ty jeho důvody, ale já to prosadím, kdybych toho kluka měl vyníst vlastníma rukama. No ti mu teda pomůžeš. Já mu nechci pomáhat. Já ho chci vyníst z barátku. Takže ty ho chceš taky hodit přes palubu? Ne. Jsem proto nechat ho odejít, když sám chce. Zničit mu život. Podle mě to je to jediné, co pro něho v tuhle chvíli můžeme udělat. Ale zrušit smlouvu, to je vždycky až to poslední. Jednou nám ještě poděkuje. Ten kluk je tu nešťastný, nepatří sem. Ostatní si taky zvykli. Ale on si nechce zvyknout. Ten dělá všechno proto, aby se odsud dostal. Simuluje, utíká ze školy, z internátu. Schválně si přerazil prst, aby se dostal domů. Nemůžete ho porovnávat s ostatním a je jiný než ostatní. Tak se prostě musí přizpůsobit. Z našeho rodiny poměry? Znám. No, tak si víš, jak to u nich doma vypadá. Vím. 8 lidí v jednom baráku, kde se třema místnostma, kde ani není vodovod. Invalidní otec, těžce pracující matka. Máš ten pocit, že tohle je normální rodina? A do tohohle ty ho chceš vrátit? Ale pro něho to je domov. My mu tady nabízíme kvalifikovanou práci. Jsme ochotni poskytnout mu všechno, co potřebuje. Jenomže ono to nestojí. To tak ho musíme přesvědčit, že dělá chybu. Ale proč? Proč ho přesvědčovat, když se sám rozhodl pro něco jiného? Protože je to naše povinnost. On v tom třeba dneska vidí řešení. Nelíbí se mi to, tak fr rychle pryč. Ale co za měsíc? Co za rok? Každý má přece právo rozhodovat o své budoucnosti svobodně, nebo ne? A co zájem společnosti? Zájem podniku? Neměl ten by být na prvním místě, soudruhu vychovateli? No samozřejmě, že odešel do školy. Sám jsem ho viděl. No kdy? Po 7:30. O tom nic nevím. Ne, k doktorovi jsme ho neposílali. Jistě. Já vím, že jsme za něho taky odpovědní. Jo. No, děkuju vám, děkuju. Zase nepřišel do školy. Kolman? Kdo jiný? Zkouší, kolik toho vydržíme. Prosím tě, kolik máš hodin? 1:45. 1:45. Kde jsi byl celý den? Ve škole. Lžeš, ve škole jsi nebyl, mluvil jsem s tím, ani jsi tam neukázal! Já ti tady ráno domlouvám. A ty teď tohle. No tak kde jsi byl? No? No, já si počkám. Neumíš sakra mluvit! Pojďte, já se můžeš do pytlánce. Tak, tak, tak.
Je to rozhodnutí ředitele, takže stejně jinou možnost nemáme. To znamená jít za ním, zaměstnat ho, vědět o každém jeho kroku, nedat mu příležitost, aby dělal další průšvih. Je to asi to jediné, co můžeme. Je to všechno? Všechno. Tak já jdu. A to vyšetření? V tomhle nám doktoři nepomůžou. No, nám možná ne, ale jemu by mohli. Ten nepotřebuje psychologa, ale pořádnej řemen. Mluvil jsem s tou doktorkou, říkala, že s ní máme přijít kdykoliv. Čím dřív, tím líp. A co si myslíš, že ti ta tvoje doktorka řekne? Třeba to, že pro kluka by bylo lepší, kdyby od ní odešel. Návrh na psychologické vyšetření, jak si podají rodiče, ti ho znají lepší než my. Když chtějí, aby tady zůstal zrovna tak jako ředitel, my s tím neuděláme nic. Říká se tomuhle náhodou alibismus. Fakt divím, to ti na tom klukovi tak záleží. Můžeš mi říct, proč to děláš? Třeba proto, že je sám. Už si s ním opravdu nevíme rady. Postavil si hlavu. Tak najednou, z ničeho nic. Že tady prostě nebude, a že chce odsaď. Paní Kolmanová, když jsem s ním mluvil, tak se mi zdál docela rozumný, přístupný. Dejte to do poštu. No, on není zlej. Nikdy jsme s ním neměli žádný problémy, veď? Pokaždý udělal všecko, co jsme chtěli. No, vidíte, a najednou... A jednou tohle. Nesmíte to brát tak tragicky. Třeba měl nějakou nepříjemnost ve škole nebo v dílnách. Někdo je na takové maličkosti obzvlášť citlivý, zvlášť v tomhle věku. Kam pak by šel? Vždyť doma je nás plný barák. A tady má přece všecko, co potřebuje. Říkal mi, že chce jít někam ke koním. Prosím vás, co pak to je práce pro něho? Vidí jako střízlík. Zeptejte se tady táty, co to je za dřinu. Víte, my jsme vždycky chtěli, aby se něčím vyučil, aby z něho něco bylo. Nechtěli jsme, aby žil tak jako my. Aby se musel takhle dřít. Prosím vás, domluvte mu. No, to víte, na nás on nedá, ale vás poslechne. Vždycky říkal, že jste hodný. Pokusím se samozřejmě. Udělám všechno, co bude v mých silách. Vždyť přece nechceme nic jiného, než mu pomoct. Co blbneš? Ztratil jsem klíček. Jsi pako.
Ale udílem. Potřebuješ něco? No. Tak pojď. Dobře. Tak co je? Pořádu Mátě, Wagnera, Drábek, ale i jiný. Co? Koho? Kolmana. Musím jim dávat peníze na pivo, taky po nich uklízet a říkat jim pane. Posaď se. Taky ho strkají do sprchy, ale v oblečenýho. A pouštějí na něj střídavě teplou a studenou vodu, prej, aby měl trénink na blázinec. Nebo ho jednou přivázali k židli a kružítka mu dávali injekce proti malárii. Taky si jednou hráli na výslech. Toho přivázali k židli a zmlátili ho a chtěli vidět, kde je nějaký agent. Když to nevěděl, tak ho zase zmlátili, on nakonec řekl, že je v nějaký stodole. A oni chtěli vidět, kdo jim nosí jídlo a kdo je spojka. On to taky nevěděl, tak ho zase zbyli a takhle to jde pořád dokola. Drepni si. Mám ti snad pomoct? Tak a teď klop, co jsi mu nakukal. Ale pravdu. Já nevím, kde je, už jsem ho taky scháněla. A to mi říkáš jenom tak, jo? No jak to, že nevíš, kde je? Jak se ti může ztratit kluk, který z průseru nevíde a navíc, který má sedět na zadku a nevytáhnout paty? Tomu mám přivázat kouli na nohu. Snad ho někdo viděl odcházet, ne? Tak si svolejte svůj ročník, zjistěte, jestli někdo něco neví. Něco musíme dělat, já tedy nevím, jestli tohle řediteli nebude stačit, tak já nevím. Dále. Dobrý den. Dobrý den. Nežvejkal. Soudružko, mě někdo urazil u skříně zámek. Cože? Kdy? Nevím, zjistil jsem to až teď. A ztratilo se ti něco? No. Co? Dvě kazety a taky peníze. Peníze? Kolik? 1250 korun. No, říkal, že ztratil klíče. Jak ten zámek rozbíjel? Židlí. To do něj tou židlí tloukl. No. A tobě to nepřipadalo divný? Nenapadlo tě, že to může být skříň někoho jiného? Tak já nemůžu vědět, která skříň komu patří. Aha, když ji otevíral právě tímhle způsobem. Když někdo ztratí klíče, přece normální, že ten zámek rozbije, to tu dělá každý, komu se to stane. No jistě, jistě. Odchod. Shledanou. A zdá. Bude zalezlej někde v čekárně. Nebo v nějaký hospodě. No domů přece nejel, když ví, že tu má rodiče. Dej mi půl hodiny, já ti ho přivezu. Podle mě je zbytečný do toho zatahovat esembáky. Takže já mám kryt zlodějnu. Ale nikdo nechce, abys něco kryl, ohlásit to přece můžem vždycky. Ale copak tohle je normální krádež? Urazí zámek, nechá se přitom nachytat a pak šlohne prachy. No má to snad nějakou logiku? Pro mě je podstatný, že ty peníze vzal. Jestli to ohlásíme, tak se to s ním potáhne celý život. Co se ho chceš zastávat ještě teďka? Víš, co jsem se dneska dozvěděl? Že ho mlátěj. Že mu berou peníze a jídlo. No, že jí musí sloužit. Stát postele, čistit boty, prát ponožky.
že ho v noci polívají studenou vodou a přivazují k posteli, jen tak pro legraci. Že mu dávají svírací kazajku. Na tohle bys měl zavolat esembáky. To ti řekl on? Ale je vedlejší, kdo mi to řekl. On to nebyl. Sakra, stalo by mohl být pěkný průšvý. Jestli je to pravda. Z toho musíme okamžitě vyvodit důsledky. My si tady nemůžeme dovolit nějaký takovýhle... Nejdřív ale dotáhneme dokonce tohle, protože jedno souvisí s druhým. Ředitel konečně musí pochopit, že otázka kázně, disciplíny... Ale jestli si je... chceš vyřizovat účty s ředitelem, tak do toho nezatahuj děti. Podívej se, to, co mám dělat a co nemám, si budu rozhodovat já sám. Jirku, pro toho kluka bychom něco udělat měli. Když mi dáš čas, tak ti ho přivezu. Dej mu šanci. Tak já jedu. Halo, bezpečnost, dobrý den. Tady je střední odborné učiliště strojírenské u telefonu Plachý, vedoucí vychovatel. Já bych rád ohlásil krádež. Ano, 1250 korun, dvě magnetofonové kazety. Ne, značku neznám. Dobrý den. Dobrý den. Nepotřebujete něco? Děkujeme. Tak si běžte aspoň sednout. Děkujeme, my počkáme tady. Libore. Ahoj, Jireno, Ondřej. Hele, ta kluka už mám. Upechlá tu na nádraží. Hlavně to řekni vedoucímu, ať nikam nevolá. Kluk je celý promrzlej, potřebuje do sebe dostat něco teplýho.
Nejlepší by bylo, kdybyste pro nás poslali nějaký auto. Jo. A hlavně, ať nikam nevolá, že už jsem kluka našel. Tak ahoj. Máš ty prachy. Je to všechno. Co tě to prosím tě napadlo? Vyhodíte mě za to? Nejradši bych ti jednu vrazil, šlohneš prachy jak ten nejsprostší zloděj. Nebůl. Máš kapesník? Tu máš. Můžeš mi říct, proč jsi to udělal? Ty jsi potřeboval prachy? Loni jste taky vyhodili kluka za to, že něco ukrad. Ty jsi to ukrad proto, aby jsme tě vyhodili? Když já se chci vrátit domů, Miro? Volal Čermák, už toho kluka má. Kde jsou? U pechlátů na nádraží. Mama taky chce, abych tu zůstal. Jenže já tu nezůstanu. Budu k tátovi. Tady po ní. Vždycky jsem to chtěl dělat. A proč jsi teda šel sem? No, máma. Říkala, že prý bude lepší, když se vyučím ve fabrice, než aby se dřel jako táta. Ty, Libore. Je pravda, že ti kluci ublížují? A že jim musíš sloužit? Nikomu nic neřek. Mohl si zajít třeba za mnou. Oni říkali, že když to nikomu pomíte, že mě zabijou. Ale máš to auto? Tak, co je to všecko? Tak si to vendeme. Platím. No. Vy jedete taky? No, proč bych to měl zůstávat? To jste sem přijel jenom kvůli mě? Očistit. Kde je vedoucí? Nevím, asi u sebe, ne? Tam má zamčeno. Tak je někde nahoře, co já vím. Ty mu nešel? Ne. Že by si taky někdy koupil svoje? Proč zavolal ty esembáky? Co já vím, zeptej se ho sám. Koukám, že máš dobrou náladu, co? Jo, tak akorát dát někomu přes hubu.
Kluka si je sem báci odvezli. No a co smyslela, že mu poklepou na rameno a pošlou ho domů? Snad se můžu zeptat, ne? Můžeš mě říct, o co ti vlastně jde? Chtěl jsi, aby šel kluk odsud, tak teď to má jasný, že půjde, tak proč se pořád rozčiluješ? No pojď sem! Uklízet to tady budu já! Proč jsi je zavolal? Můžeš mi říct, proč jsi zavolal ty SMBáky? Proto, aby si odsaď kluka dostal, nebo aby si řediteli dokázal, že pravdu máš ty? Co chceš? Víš vůbec, proč ty prachy ukrad? Podívej si, já nemám náladu se s tebou teďka o tom bavit. Víš proč? A přitom stačilo, aby jsme mu ukázali, že ho někdo potřebuje. Tyhle děti dokážou být vděčný za každý dobrý slovo. Jenomže tebe to nezajímá, co? Ne. Jasně, hlavně, že seš krytej, že máš čistý ruce. Víš, co ti řeknu? Seš pěknej hajzl. Aby tě tohle jednou nemrzelo. Myslíš si, že z tebe mám strach? Že před tebou padnu na zadek? O tom se teď spolu nebudeme bavit, toto si promluvíme jindy, jinde a jinak. Chápeš vůbec, co jste udělali? Pod co jste se podepsali? Každej myslíte jenom na sebe. Ježiši Kriste, jak je možný, že lidi jako jste vy můžou rozhodovat o druhej? Víte vůbec, s kým mluvíte? S kým? Co si myslíš, že seš? Dobrý večer. Víte, co je s Kolmanem? Ne. Právě ho vyslýchá bezpečnost. Cože? Bezpečnost? Ukrad jednomu klukovi prachy. A víte proč? Aby měl průšvih. Aby jsme ho vyhodili a on se mohl vrátit domů. No ale... Ale co s ním bude? No snad co by s ním bylo, kdyby si mohl vybrat zaměstnání, který by ho bavilo. A žil mezi lidma, který má rád. Myslel jsem, že by vás mohlo zajímat, pod co jsme se podepsali. To je všechno, co jsem vám chtěl říct, soudruhu řediteli. Dobrou noc. Libore! Se nepotáhneš přes celý město pěšky. Když já jsem na motorce ještě nikdy nejel. A chtěl by ses projet? Myslím, na pořádný silnici. Chtěl. Jo? Tak si vem tohle. Na tu šálu kolem krku. Líbí se ti? No.
Thank you.